Zahraju si moji oblíbenou střílečku. Její druhý díl, kterou ale už asi nedohraju, protože ta bude těžší trošku. To můžu rovnou odstartovat. A jdu na to. Jmenuje se to teda Hooder Swings 2. I když takhle jsem to nikdy nevyslovoval. Protože samozřejmě jsem to čet jako v Hooder Swings. To ještě nejsem já, to je demo. Já jdu na to teď jsem to já. Tak. Je zajímavý, že týhle hry existují různé verze. A já jsem chtěl vyzkoušet nějakou jinou, která nemá tady dole na té obrazovce tenhle ten cast, co se tady přeblikává. A zjistil jsem, že ty kazy jsou tam stejně, buď trošku menší nebo větší. Ale hlavní rozdíl, který se tam děje, je ten, že ten panáček není modrý třeba někdy v nějaký verzi, ale je červený. A to, že by mě oblíkli do komunistického, to jsem teda nemohl přežít. Takže musím hrát a radši, ať jsou tam kazy, než abych vypadal jako komouš. Tak. No, já mám 3 životy, 7 granátů. A rozhodně to nepřežiju, to už vím, aspoň si to teda myslím. Protože oproti jedničce jsou tady ještě vylepšení jako nálety. A to mě sesmaží a to bude pravděpodobně moje osudní. Ježíš, teď jsem udělal 2 granáty zbytečně, ale tohle už bych mohl proběhnout. Sakra, to bylo těsné. Tak tyhle 2 vyplaším. Radši, počkej, já ho sejmu. Tak. No, tady na to hodím granát. Dobrý. Tak tady leží granáty. Já to asi vemu takticky. Tady je dobrý, že si můžu přemýšlet, jo. Když nevím jak na to, nebo prostě si chci odpočinout, tak prostě tady stojím a nic se tam neobjeví. Nic mě nepůjde zabít. Je takový klídeček, takže tohle už moc klídeček není. Tady lítají granáty. Ježiši, tak já musím trochu postřílet. Ale já mám takový dojem, že... Ale já jsem trefil granátníka. To jsem ani nevěděl. Lítají střely přes celý obraz. Oni totiž ty nepřátelé, tamhle ten dole, schválně ho tam nechám. Ale tohle se musím rychle zbavit. Tak, a on za chvíli odejde podle mě. Ježiš, on jde po mně? To asi nebudu testovat, radši ho zabiju. A vypadalo, že se mu nějak nechtělo. Ale vím, že ty na začátku občas odešli dolů. A byl klid. Já ho netrfím. Tak, další granáty. No, ale jinak tady je jedno vylepšení, co není vylepšení. Rychle musím sejmout, nebo mi ho zastřelí. Dobře, 800. No i když jak tady koukám, tady je bažina. A ta bažina právě v jedničce se vždycky takhle hejbala, ale tady koukám, že se taky hejbe, ale zastaví se potom na chvíli. On se hejbe tak různě. Já jsem, když jsem to zkoušel, jsem to teď totiž netrénoval nijak. Jenom jsem naladil obraz. Ještě koukám, že tamhle nalevo jsem ho mohl oříznout o 2 pixely, aby tam nebyl ten kas nějaký zase. Tak. A když jsem to zkoušel nějakou verzi, tak ta bažina se vůbec neanimovala. Ježiš. No, ještě jsem uhnul. No, tak to nejdobrý. A tady vidím, že přesto přece se animuje, i když ne pořád. Tak to je dobrý. No, tak tohle je jedna věc. To je ještě dobrý. Jo. Tohle je jenom bombardér. Ten v jedničce nebyl. Ale tomu se člověk vyhne, ale... No, škoda. A tady jsou ty malé dveře. Ty, co jsem pořád hledal v jedničce, a oni jsou asi jenom ve dvojce. Tak, komunista, pod sem, no ten mi zdrhnul, no tak to je pěkný. A ještě jsem zahodil zbytečně granát. No, tyhle ty už odcházejí mimo obraz, dobrý. Takže tohle bych měl. První outpost. Je, tady toho mi popraví, to je mi jasný. O, já to zvládl. Dobrý. Takže on na něj chvíli míří a když ho neosvobodím, tak on ho odpráskne. A je to. Tak.
A tady s tou zábranou jsem ještě chtěl něco zkusit. Ale tam je nějaký vlak, jo. No jo, vlak. Ale ty nějak tady jsi nebezpečný, já na tebe radši hodím granát. A netrefím se. Tak ještě jednou. Tak třetí pokus, tak. Dobrý. No a tady, jo, já už vím, kde to bylo. Takhle, když jsem u toho, tak to neprostřelím. Ale tam jsou potom zábrany, které mají takový výkus dole. Kde by to mělo jít, když jsem úplně u toho? Já jsem to zkoušel v jedničce, nějak mi to nešlo. Ale asi jsem to zkoušel blbě. Hele, tamhle ten napravo je blbej, on neumí střelit přes ten sloupek, že jo? Vystřel. No, ty jsi tupec. No, za to tenhle šikmo může. Tak se hodím dáreček. Ježíš, takhle blbě, já už mám poslední. No, musím ho tam hodit. Kouká, dělá jako, že nebude střílet, jenom abych tam vlez. Já mu to vidím na očích. Už jsem myslel, že tam nedohodím. Tak, a teďka to musím nějak rychle prosvištět. Ne. Granáty, dobrý. Tak. Vyčíhnul se mezírku. Já je musím takhle vyplašit. A teď už se můžu, dobrý. Nechte mě. Já si vyplaším i tohohle. Nikdo mě může... Tam něco jede. Já to nevidím. Hele, teď zaběh dolů, ten voják, už ho to nebavilo. Ne, já ho tady nebudu plašit, já jdu pryč, já jdu na druhou stranu. Měl bych pořád střílet, protože i náhodná střela může někoho sejmout. Tak, tenhle ten se vyděsí a jde pryč, jde do akce. Radši obejdu takhle celý. Kam jde? On chce utíct nahoru. To nejde. Utíct se dá jenom dolů, pokud vím. Tak. Tohle vypadá jak bažina, ale není. To vypadá spíš jako nějaký stopy, protože... Jo, oni to přelezli. Aby mě to nezabilo, protože tamhle je místečko. A ne, to ne, to si nepamatuju, že by tady byla taková bažina velká. No. Tak hodím granát. Dobře. Tohle si vemu, abych nespatal do vody, tak. Tak co se tady děje? Tamhle někdo plaší. Už tam plašejí dva. A tady na té hře se mi líbí. Ježíš, tank. Bombardér, ten mě nevyděsí. Jo, dobře, mířený granádo, sejmul. Tak, co se mi na téhle hře líbí, řeknu, až tohle to dobiju. Tak jsem se zase naštelovat. Do dveří krásně, a teď pálit. To je parchan, ho tam vylít a hned mě oddělal. No, to je to riziko toho, že chci všechny pokosit, ale kdybych byl třeba v prostředku a nemířil na ty dveře, ze kterých všichni vylezou, nebo všichni většina, tak bych byl ve větším bezpečí. Já to asi tak udělám. No. Dva životy, no, už jsem umřel. Ježíš, tank zase. To nemůžete mi dělat tohleto hodit. Dobrý. Tak, tady je konec. Takže já už tam nepůjdu teď. Jenže zase tady bude běhat víc nepřátel. Já budu tady v prostředku, aby na mě nikdo nevybav. Tak. Docela zatím to jde. Já jsem mrtvej. Něco mě zabilo, ani nevím co, jsem se nestihl všimnout. No, tak to... No, myslel jsem, že se dostanu teda dál. Tak na tom jsem ještě jinak. Hele, zbloudila střela, někoho zabila. Tak pojď. No, teď kdybych... To říkám, musím pořád střílet. Kdybych takhle střílel, tak on by to neprolez. Tady bude ten tank a mě tam něco cvaká, když tady moc... vehementně střílim. A je to tamhle ta rameno se světlem. Jsem hodil moc brzo. Ne. Dobrý. Takže výzva už ve druhém levelu. Kam bych se zašel? Nebudu vůbec koukat, kdo kde leze. Prostě budu zabíjet tady ty a vyhejbat se granát. Granáty jsou horší. Lítají obloučkem. Komouš, komouš. Dobrý, já jsem musel. No, to bylo dobrý. Teď to šlo. Co bude teď? Nebude něco těžšího. Je. Ono chce odprásknout? Ne. To nešlo. Chudák. Mohl jsem mít 800. On hodil ty granáty na střechu? Tam nemůžu vylíst přece. Co to je? Hele, já jsem to sebral. Tak dobrý. No a chtěl jsem říct, že na týhle bombardér. Ten asi nejde zničit granátem. Na téhle hře, já už se bojím,
se mi nejvíc líbí to, že je to prostě pokračování jedničky. Tady bude někde bažina. Určitě jo. Žádnou, tamhle vlevo. Vlevo je bažina. To je asi všechno. Tak. A líbí se mi, že je to prostě pokračování jedničky. Tank. A druhej. No a jsem mrtvej. Tři tanky. Zbláznili, ale zase ho nestihnu sejmout. Stih? Dobrý. Jsem měl jít předtím šikmo, protože já jsem šel jenom rovně. Tak ta střela potom letěla díl. No a samozřejmě, že dvojka je pokračování jedničky, že jo, to je normální. Ale že to vypadá stejně, že to nepředělávali. Prostě vzali jedničku, udělali nový levely, přidali tam nějakýho bombardéra, nějaký tanky, nějaký další věci a je to. Takže zůstane ta původní hratelnost, která se mi líbila a neudělají z toho úplně jinou hru, která může být prostě jiná a která mě nemusí bavit. Já věděl, že on tam vystřelí. Já jsem chvíli čekat. No, takže jsem tuhej. No, takže já to musím ukončit. Vlastně nahraju na rekord. Takže já to musím ukončit. Mám tam, kolik jsem nahrál. 11 000, hele, jsem se překonal, takže 11 870. Můžu to rovnou odeslat? Můžu. Hodnoťte hru. No, to bych musel ale klikat semhle, že jo. Na 100% samozřejmě. To odešlu. Aspoň to teď možná bude chvilku trvat, tak. Aspoň můžu konečně doříct. Já jsem to vlastně dořekl, že to pokračování je vlastně ta samá hra, ale vylepšená. Nový levely. Zachová to tu hratelnost, kterou člověk má rád. A nedělají mu z toho v dalším díle nějakou úplně jinou hru, která se jenom stejně jmenuje. Což většinou bohužel dělají, protože mají v hlavě utkvělou myšlenku, že další díl musí být úplně něco jiného, musí tam být změny, musí přinést něco nového. Mně tady úplně stačí, že přinesli bombardér, tank a já nevím co. A hlavně, že jsou tam další ty levely, další pokračování. Aha. Jo, já jsem se spletl o nulu, no jo, já jsem nahrál. Takže jsem se nepřekonal, no, takže tam mám lepší rekord. Takže abych nahrál takových 30 tisíc, no. To teda nevím, jestli se mi úplně povede, ale můžu to zkusit. Tak, teďka už vím, jak na to, že tam na druhém konci nesmím stát na kraji, protože je to nebezpečné. On ten balón hodí ty granáty vždycky někam jinam. To je nebezpečný ho zabíjet takhle, když jsem u něj blízko, protože on se najednou může zbláznit a střelit, kam ho napadne. A zrovna ho může napadnout, střelit tam, kde jsem já. To chce větší taktiku, tak. Tady na to hodím granát. Já si chci potom zahrát komando, který jsem skoro nikdy nehrál, a porovnat to s tímhle. Protože to je úplně splašený, to je úplně jiná hra, i když to vypadá stejně. Mě vždycky rozčiluje, že když nějaká hra jenom vypadá, že je to podobný. Vypadá podobně. Takže to lidi srovnávají a přitom ve skutečnosti, kdyby si to pořádně zahráli, tak to jsem vyplašil, by zjistil, že je to, ačkoliv to vypadá podobně, že je to úplně něco jiného. Ježíš, tak to mi to voholilo plešku teda, ten granát. Nějaký nebezpečný moc. Musím si je držet od těla. Tak. Tak tady bude ta bažina. Tohle sejmu. Dobrý. Už jsem se poučil, že musím běžet dopředu, když ho chci sejmout, abych si pomohl. No. Tady ten les. Les složený ze dvou barev. No, ze dvou. Žlutá a nějaká šedivá. Možná ještě ta hnědá. Vůbec mi to nevadí. Jeep, toho jsem mohl sejmout, no. A se mi to někdy povede. Tady to není úplně na kraji, takže tady se odvážím. Navíc by tady měly být i trošku hodnější a neházet mi hned granáty na hlavu. Ta střela mu zmizela. Dobrý. Tak teď neblbnout a být tady na kraji. Už nikdo nevyleze. Už jenom půjdou dolů a budou chtít zdrhnout. A nebo mě taky zabít. Jdi pryč, sakra. Tak já jdu pryč. Ne. No.
Je to o poznání těžší než ta jednička. Nezabíjí mě, nezabíjí ho. Dobrý, všechno vyšlo. Mě zajímalo, když ho takhle osvobodím, jestli ho ještě můžu zastřelit. A já myslím, že jo. Tak. Tady pojede vlak. Nepojede. Ale někde jel. Nebo už odjel. Tak jsem zase musím hodit granát. Zabije to zase jednoho, zase úplně trapně. Tady vím, že musím zabít oba, abych ušetřil granát. Ale zatím jsem se nedostal do nouze, že bych neměl žádný granáty a potřeboval je. Nestřílí, tak běžím. Tady taky. Tyhle ty dva vyplaším a tady toho musím vyplašit z druhé strany, ale až je sejmu, teď tam nepolezu. Takhle z dálky si tady budu střílet, oni do toho nalezou, tak. Přesně podle plánu, teďka on nestřílí, takže to tam střihnu, teď ho vyplaším. Auto nemám šanci stihnout, teď vyplaším, mám vyplašit i toho druhýho. Sakra, jsem měl stát trochu vejš, tak jsem to napravil a rychle zdrhnu. Tak, takže tohle taky. Tak. Tady na to můžu hodit granát. Dobrý. Tam si nový granáty, mám jich 7. Tenhle šedivej vypadá nebezpečně. No, konečně jsem ho sejmul. Druhý šedivej. Dobrý. Tady bude tank. A bombardér. Jsem asi hodil moc brzo. Ne, dobrý. Tak a tady je konec. Tak tady teďka nepůjdu pod ty dveře. Musím to přežít nějak takhle. Nebo jsem to taky dělal tak, že jsem stál takhle nahoře, že teď mě tam nepustili. Takhle jsem to... Ty střely ani nebyly vidět. Ta emulace není úplně nejlepší. A jenom jsem to kosil podél těch dveří a oni hned jak vyskočili, tak... O, je to sejmulo. Tak to jsem myslel, že už nezvládnu teda. Jsem se trochu zapomenul na začátku. 8 granátů, 4 životy. Slyšel jsem nějaký zvuk, to bylo za 10 000, že jsem dostal život? Mám takový dojem, že jo. Tenhle bombardér je ještě hodný, ale tam je potom nálet a to už je zlý. A tady mám dojem, že tady jsem umřel. No, co teď, já tamhle přes bažinu nemůžu. To zkusím nějak vykličkovat tudy. Sakra, ne. Ne. Tak já musím prostředky, on jde po mně. Je naváděcí. Ještě si vystřel tak a teď já půjdu sem a rychle budu utíkat. Tady to prosvištím. Sakra. Ne, nezajížím. Já je tam nechám. Ještě si tady hodím granát na tohle. Škoda. Hele, já to přežil. Doufám, že teď nějak trapně neumřu a nehodí mě to zase tam. Skoč do toho, tak. Poslouchá. No on se otočil, šel si jinam. A přesně v tu chvíli, kdy jsem tam nestřelil tu střelu, tak on prošel. To byl ten nálet. Já jsem si ho ani nevšiml, on mě netrefil. To byl zázrak. A naučilo mě to, že mě nezabije, když jsem v prostředku mezi těma kulometama. To jsem nevěděl, tak to je dobrý. No třetí už tady snad nebude. Hele, tohle si odprásknu. Má nastartováno, tak pojď. To bylo asi moc brzo? Ne. Vlez do toho. Tak, bombardér, ano, tak si bombarduj klidně, hlavně ne mě. Tak, nebude tady nějak něco, ale. A poprvé jsem ho sejmul. Tak, tady jsou dvě dveře, takže já nepůjdu ani k jedněm. To se mám odvážit. To zkusím, to byla asi náhoda, že mě minule zabili. Ne, pryč, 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 pryč. No, tak komunista utek. Dobrý. Tak, 12 000 mám. A zakuklenci v dírách. Vystrž hlavu, tak se mi to líbí. Nejdřív musím ale vyřešit tady ty chodící, ty jsou nebezpečnější. Tak, to je snad všechno. Tak, ty co vykukujou, on zales. Vykoukni. Tak. Tenhle. Dobrý. Tohle trefím šikmo. Hezky, jsem ostrostřelec. No. Stáme s tím. Ježiš, to ne to. Šikmo.
Dobře, jsem lepší, než myslím. Tohle ještě nebude konec. Uf. Nebo bude, není. A tady bude, myslím, nálet. Já vím, že jsem minule umřel někde, minule úplně předminule, když jsem to hrál. Když jsem umřel někde, že na mě nalítlo to letadlo. Sejmulo mě. Že to si chce pamatovat. To tady asi nebude, když je tady tenhle bombardér. To si chce pamatovat, kde kdo vyleze. Oni problikávají, to by asi neměli. To musím vlítnout. Ježíši, kdybych se nevracel, já jsem se bál, že on vystřelil a nebylo to vidět. Tak. To byl zajímavý checkpoint. Hned vedle zajatce. Tak, ale teď neproblikává. Je to mnohem těžší, protože nevidím, jestli tam ještě někdo je, což je dobře. No, tohle vlastně bych nemusel. Teď jsem to chtěl říct, že bych ho nemusel odpráskávat, protože mi vlastně pomáhá, že tam bombarduje to nepřítele. A v tu chvíli ho odprásk. Tak, tohle zase zkusím takhle odbouchnout. Dobrý. Tady bude někde nějaký nálet, já to cítím. Kam jdeš? Ne, tak aspoň bombardér. Nechodil tam někdo pod tím barákem. Tak, tenhle tu, hej. Tady to asi budu muset proběhnout. Nebudu muset, já můžu jít tudy. Tady nalevo je víc místa, tak tam toho vyplaším, zabiju. Tak, a tady už je konec, aha, tak tohle zabiju radši granátem. Ne, ten tady nemůže prostřelit, hele, tady jsem v bezpečí. Tak, teď ho vyplaším. Zabiju jednou střelou, přesně mířenou. To jsem se špatně nastavil. Ne, teď už pod ně nepolezu. Ono jim to žere ty... Au, žere jim to střely a stejně mě dostali a těch tam bylo. Či jsem hodil granát, nic netrefím. Teď mě tady nic neohrožuje. Jenom jsem byl vyděšen. Tak teď jsem vyděsil já oba. Takový dlouhý granát. No a teď ještě vymyslet, jak se tam prostřílet. Tam prostě na to není žádná taktika. Tam musím vlítnout a všechny vykosit. A musím ideálně si šetřit střely, protože když vystřelím tady ty tři, mám dojem. Raz, dva, tři. No, tak pak nemůžu střílet, dokud nezaletí za obraz. Nějaká. Takže jsem bezbraný. Když mu vlez do baráku, neumí vylíst ven. Pojď dolů. Ne, tak... Tam mě neohrožuješ, já ti odprásknu takhle na dálku. Tak, tohle jsem zapomněl zabít. Skoč mi tam, tak. No a co teď? Takže já se nastavím tady proti tomu. A pak musím někam zdrhnout. Protože oni začnou hodně líst. Ne, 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 lez za mnou. Jděte si pryč, utečte. Čte dolů, komunisto, přeží to klidně, mě to jedno. Ale zdá se mi, že tady čítuju, protože jim mizej střely. A to mi pomáhá. Ježišmarja, no to zase mu mi zastřela. Sice nemířila na mě, ne, nebudu si to brát. Ono zdrhne, jo. Taky vyplaším to. Jo. Běhej proti granátu. Když letí granát, tak musím běžet proti němu a ne před ním. Jako když padá strom, tak nemůžu utíkat před stromem taky, ale na stranu. Jak to bývá, se poučil, že jo, v Tom a Jerry, to člověku pomůže v životě. Jo. No, takže střílet skrz to nemůžu, ale když ke mně někdo přijde, tak chcípne. Tady je bažina dole, jsem si ani nevšiml. To děláte s těma granátama, bych zakázal. No nic, tak tamhle si budu moc sebrat. Tyhle mě ohrozej, tady jo, ale já zdrhnu. Rychle, musím je trochu povyplašit, tak. Nechte ty granáty.
Ale mě to stalo život. Ten granát sice ne, ale málem jsem skočil někam do nebezpečí. Tamhle ten trouba tam střílí jenom do těch ohrad. Tak já jsem do nich taky. No, já jsem střílel jenom do ohrad, no. Až ho to přestalo bavit a zdrhnul radši. Co tady s těma? Se použí granát po dlouhé době. Kolik jich mám? Pět ještě. Tohle bych mohl už vyplašit. A tamhle bažina. A ne, já nebudu riskovat. Tak prostě hodím granát. Tak, velká bažina. Tady bude určitě nálet. Tam je granátník. Já to takhle obejdu. Zabiju ho. Tak. Ale konec. Zas jo. Ty jejich granáty, to je smrtelná věc. No a konec, no. Já říkal, že to nedohraju. Se podívám, kolik jsem nahrál. Jsem nahrál předtím víc. Jak jsem mohl nahrát víc, sakra? 27. No to stejně musím vypnout a zapnout znovu. A ještě jednou to zkusím. Kdybych se náhodou překonal. 30 tisíc musím nahrát. Tak a teď už ale opravdu. Kde se tady dají nabrat body? No nedají nikde. Na zajatcích. No a potom to tady vraždit. No. No zabíjet ty vehikly, no jenže to není těžší, není lehký. Tak. Vylez nahoru. Tak. Občas poslouchaj. By to mělo být furt. No nahoru neutečeš. To už víme. No to vemu tudy. Tak, to trefím takhle. Hezky. No mi to vyšlo. Tady radši nebudu riskovat. No to si asi nepomůžu. Jsem to moc nevymyslel. Musím hodit stejný granát. Tak a teď to vemu tudy. Sejmu ho. Pokud nesejme tady ten mě. Ne. Pane bože, proč já se dostávám do takových situací? Uteč. Tak, fuj, jsem se lek, že přestřelí ten šuter, ale už byl mimo, už za ním neseděl, takže měl smůlu. Hele, granátník mi pomohl. Tak, bažina. Je, já jsem si ho nevšiml, že on už tam byl, že už tam čekal, sakra, no a mám o 800 míň. No, tak to je blbý. Co to bylo? Taky odvážnej. Takticky. Nesmím se tady zbláznit a jít do akce po hlavě. Musím prostě takticky, tady jdou dva lidičky, takže odprásknu, pak si jdu. A já jsem minule přežil ty dva nálety, to už v životě nepřežiju. Navíc nevím, kde byly. Tohle jsem taky minule trefil, měl jsem za to body. No, teď nevím, kolik mi to přidalo, asi 200. Furt málo, oproti tomu zajatci. Pryč, pryč a pryč. Granáty, ne. Tak, teď už by to mohlo být v klidu. Kam to hodil, sakra? Jsou splašený s těma granátama, nechte mě. Tak, ještě dva. Ještě jeden. No, dobrý. Tak jestli je tady taky 10 těchto levelů, tak... Rychle za ním, 800 na mě čeká, musel jsem riskovat dívat. Uf. Tak. To vyplaším takhle, když půjdu moc blízko. Sakra, tohle jsem ještě nikdy netrefil, to by možná bylo za hodně bodů. Když se tam je jenom občas a ještě se to těžko trefuje, to by mohlo být drahý. Tak nebude tady nálet. Ne, tady bude ten jeden tupec, co střílí do zdi. A mám trefit oba, abych neplejtval granáty. No, tak se to začíná dařit. Tak, teďka vyplaším tady ty dva. Tak, pak je musím vyřídit. Jeden je vyřízený. Jsi to rozmyslel, ale stejně tam dojde, tak. Druhý je vyřízený. Ježišmarja.
Tamhle nahoře měl být voják, ne? Teď se podívám, jestli tam je, protože já mám dojem, že ho někdo zabil. A to je blbost, kdo by ho zabil, že ho může zabít jenom granát, ne? A mě to právě... No a ani na tohle jsem si nepočkal. Mě to právě zmátlo, tak na to koukám a nedívám se, co se děje dole. Jakoby o něco... Jakoby to něco změnilo, kdyby tam ten voják byl nahoře. Úplně na nic. Úplně zbytečná smrt. Tak schválně, jestli tam je, jo. No je tam, někdo ho zabil. Tamhle nahoře je voják. A tak mě zmátlo, že tam najednou nebyl. Něco ho zabilo. Se musím podívat na záznam, co se tam stalo. Tohle se stalo. On mu hodil granát na hlavu. To je normální věc. Ale mě to stálo život kvůli němu. No. Tak teďka to obejdu. Vyplaším ho, ale cestou si mám granáty. Mám jich 5, seberu. 2 granáty. Tak. Jo, tady půjdu tudy. Loď, tu sejmu. Měla by jednoduchá. No, co jsem se nestihl podívat, kolik mi to přidá. A tady budou dva vojáci, mám takový dojem. Proč takhle dává na ten kraj, abych tam spadnul? Ne, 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 ne. Ne, šikmo, ne, nesmím stát šikmo. Dobrý, musím stát v takovém mrtvém úhlu, aby na mě nemohl. Nebudu tady. Bude tady něco tank? No, nebudu se dívat, kolik mi to... Tak takhle jsem šel vždycky nahoru, nebo vždycky ne, já nevím. Ale myslím si to. Takhle jsem to kosil ze strany. Ale neřekl bych, že je to úplně nejlepší taktika. No, už by to mohlo být v klidu. No, dobrý. No, jsou to nervy, no. Sotva 10 tisíc, mám rychle, musím být připravený, tady se bude něco dít. Jo, děje se tady tohleto, zaspal jsem ale. Dobrý. Ten zdrhne. Drhnu. Jo, ještě vystrčil hlavu. Už nevyleze, doufám. Tak. Granátu mám dost. Tady bude nálet. Mám takový dojem, že ten nálet bude vždycky tam, kde jsem já. Tak tohle je zatím bombardování. Ale já čekám ten nálet. Ono se mu dá utíct občas, když člověk ví, kde to je. Ježíš, tady budou tanky. Tady bude ten jeden, já ho musím nalákat. Tak, pojď ke mně. A pak to musím prosvištět. Ale mě tady, já mám hlavu pod vodou. Tak teď to zkusím a svištím. To jsem, asi mi to nevyjde. Doprčico, prčico. Já to dal. No, tak ale tohle mi mohli uznat. Já chápu, že to bylo o 10 metrů vedle, ale z takového nebezpečenství jsem se dostal. Ten bonus jsem mohl dostat. No. Mohlo to jít pomalejš. Co ty tady vymýšlíš? Tak tady bude nálet, že jo? To je taková náletová oblast. Tak uvidíme, jestli to přežiju. Ještě jednou. Co když půjdu pryč? Parchanti, oni jsou na mě naváděni. Oni se objeví tam, kde jsem já. Asi by nemělo smysl, kdyby se objevili někde na druhé straně obrazovky, kde nejsem, že jo? Tak, tohle by mělo být jednoduchý. Zase jsem se mohl podívat, kolik za to dostanu, ale myslím, že 200. Každopádně mi chybí ještě hodně, abych se překonal. Prásknu. Tak. No. Ne, tady zase budu sledovat ty gráty. Ne. Tady oni nemůžou moc utíkat dolů. Protože je tady voda. No trošku, dost to teda poblikává. Možná bych měl ještě trošku poladit emulátor. Ještě jsem uhnul, já tušil, že bude stříleček. No. Ale dobrý. Ale nevím, jestli to pomůže. To poladění. Vystrčke dlubnu. Oni vystrčili všichni najednou, sakra. Ne, proti granátu musím, tak dobrý. Ne, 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 nechte mě. Tohle už by mělo být v klidu. Tak,
jsou tady jak na střelnici. Tak zdrhne, tenhle vyleze, tak, tenhle vyleze, tak, jak to, na zpoždění. Tak není to nějaká bažina, do které náhodou omylem zapadnu? 800. Doufám, že není. Já můžu zapadnout do té díry, já jsem to ještě neskoušel, ale nevím, jestli mě to zabije, anebo jestli tam jenom vlezu. A myslím, že mě to zabije, takže tam nepolezu. Teď jsou tam ty dva. A tam mě zabil granát, mám takový dojem. Já tam budu muset jít. A vůbec se mi nechce. No, tady hází ty granáty. A teď tam letěla ta střela, který jsem se minule bál a vlesl jsem do granátu. Či minule ta střela tam nebyla. Já jsem se jenom bál, že tam může být. No, mám času dost, počkám. Pojď doleva. Tak. Co? Nechtěj, abych tam vlítnul. Musím střílet pomalejš, dělá mi to tam mezeru, no a teď to prolez. Možná teď ještě hodím granát, jasně, tak pro zábavu. Tak, konečně, tak. Jenže teď je to o náhodě, já musím vylíst a doleva rychle zdrhnout, tak, dobrý. Tebe sejmu. Tady si počíhám na tohodle. No. Neházi. Ty, už dva granáty jsem vyhodil úplně zbytečně. Dobrý, tamhle toho. Nevím, jestli je dobrý chodit takhle blíž. Jo, tady je to ještě bezpečný. Ale já ho tam nechci nechávat a řešit to tady okolo. Já vím, jak to dopadne. Kam jde? Tak. Takže tady mě ohrozí akorát ten v prostředku. Tyhle jsou... Ježišmarja. Já je vyplaším. Já si tohle sejmu rovnou takhle, nebo se tady s ním párat, nebo mě ještě udělá. No, to bych se taky musel trefit do něčeho. Dobrý. Jak to, že? Já nemůžu být šikmo. Můžu? Tak co je? Tak, a tady bylo něco těžkého, ne? Tady bylo nějak moc, nebo? Nebo mi házali granáty na hlavu? Ale zabil jsem jich dost, takže to je dobrý. Hele, jsou tady jenom dva a ten zdrhne. Dobrý. Asi jsem je hodně vyděsil. Tak co se tady děje? Musím hned na začátku vždycky dávat bacha, že mě hodí přímo do akce a tady je tank. A on jich tam bude určitě víc, tamhle bažina. Ne, on jich tady víc nebude, já potřebuji vidět si, dobrý, už se lék. Kdybych ho zničil, tak by za to měl sice body, ale lepší je. Já nikdy jsem hry nehrál na body, až teďka teda. Když tady soutěžím. Ale body mě vůbec nezajímaly, vždycky jsem to hrál jenom proto, abych se dostal co nejdál. O, dostal jsem, ale už budu mít 20 litrů. Já to takhle proběhnu. Rychle taky, vyděsíš se, vyděsíš, dobrý. Teď tě všechny pokosím, ideálně, ale jak to koukám, jak se mi to nepodaří, ale jsou tady ty zábrany, takže to jim to taky komplikuje. Mně sice taky, ale jim víc, bych řekl. Jo, tady je dobrá pozice, tak. Vyplaší mi tohodle, vystřelím šikmo, to někoho trefí. Jo. Tak skoč do bažiny. Jo, já bych chtěl vidět, jestli může skočit do bažiny taky. Minule jsem si myslel, že jo, ale nakonec, myslím, zabil granát a jsem si myslel, že skočil do bažiny. Ale... No, tak vědím, že oni tam buď nejdou do té bažiny, anebo je to nezabije. Tohle vyplaším, když půjdu takhle, šikmo. Tak on se lekne a skočí na granátu. Dám ochutnat to samé, co tady rozsajívá. A tady už je konec. Je ta grafika vymakaná, jak tam mají udělaný i koleje za tou závorou. Naznačený, jak tam jezdí auta. Prostě není tak, že by to odflákli, když to má jednoduchou grafiku. Tady riskuju.
No, zase mi proběh, sakra. No, zavřená závora, co? Chtěl si zdrhnout a nemáš kudy, no. No ne, můžeš to zkoušet, kolikrát chceš. Tak jsem v pátém. Si chci dostat do desátého, aspoň abych věděl, jestli to má 10 levelů, a to se mi asi nepoštěstí. 800, 22 litrů. Co lezete na střechu? O. Támhle je bažina. A tady už nevím, co bude, sakra. Vlastně nějaký letadlo, ne? Ten střílí do stromu, to mě vadí. Támhle ten mi vadí, aha. Tamhle jsou bažiny, takže tam se k němu nedostanu, abych ho ze spoda sejmu. No, to neprostřelím ani tu zeti, když tamhle chybí. Chybí dva pytle. Já musím sem, ale tenhle nějaký moc aktivní, já mu tam hodím dárek. Ježiš, co to je za mega bažinu tady? No to je pěkný teda. Ježiš, tamhle to zkažený. Já jsem se dostal do zkažený části hry, sakra. Tak to budu muset použít příště jinou. No a každopádně tady bych to stejně musel prokličkovat, tady není jiný řešení na to, než prostě jít a náhodou to přežít. Tak, no. No a teď jsem skončil. A zrovna bych se možná překonal 3 životy a tolik bodů. No, dobrý, jo. Tak jsem skočil do bažiny. Hele, třeba to bude teď opravený. Ale to pochybuju. Protože ono, no i když... Uvidíme. Ale myslím si, že ne. Tak co je na to, já tě nebudu... Hele! On to bylo ještě vejš. Škoda. No, takže já tady zase zkusím... Aspoň si to tady nacvičím. No, to nevím, jak si mám nacvičit. Tohle teda sice, ale jdu rychle. Ne. Hele, ale mohl bych si aspoň vyzkoušet, co se stane, když skočím do té díry. Skočím do díry. Jo, tak mě to zabije. No. Ne. To bylo těsný. Mám poslední život 25 tisíc. Já se nepřekonám. Ale není to mojí vinou. Tak. Takže vlítnu sem. Já tam nechám být. Já půjdu tady nahoru. Stejně mě tady něco zabije. To je jako Matrix. Třeba v tom mám vidět prostředí. Třeba se v tom vyznám. Tohle je kámen. Ne, tak v tom se nevyznám. Můžu jít jenom náhodně. A ti otázka, jestli je to opravdu skutečný prostředí, vypadá, že ne. A nebo prostě i ten myšmaš, ty kolize fungují náhodně. Ono vypadá, že... No nevím. No tak nahrál jsem maximum, co se v této verzi dalo. Musím sehnat jinou, která nebude zkažená. Tam se možná dostanu dál. No určitě, když to mám teď na cvičení. Tak zatím.